naučí nějaké nové hračky, což napovídá i název této prezentace, kterou si dnes pro vás připravil pan Štěpán Bechyňský ze společnosti Microsoft. A on vám právě představí, tak jako se tomu věnuje, těm nejnovějším trendům, které se objevují v oblasti technologií. A je zde také možnost, abyste si po přednášce v seminární místnosti vyzkoušeli Kinect, který je tu na tisku k dispozici. Má někdo zájem si po přednášce do 6 hodin ten Kinect v seminárce vyzkoušet? Nebo nic nemáme připravovat, nikdo o to nestojí. Tak kdo o to stojí? Jeden. Dva. Tři. Jo. Má to smysl? Čtyři. Dobře. Takže my něco tam připravíme, nachystáme to, aby tam nebyly podobné technické problémy jako tady. A kdybyste si to třeba během přednášky rozmysleli, ti, co se přihlásili, si to doufám nerozmyslí, tak se po přednášce uvidíme teda vedle v seminárce v tisku. Tak a teď bych předala slovo dnešnímu přednášejícímu, který určitě o sobě i o svém tématu řekne. Tak a dobrý den, o tom mě slyšíte. Slyšíme se? Výborně. Já jsem Štěpán Bechyňský, jsem ve společnosti Microsoft, jak bylo řečeno, a ta moje práce, já pracuji na pozici, která se jmenuje Developer Evangelist, takže opravdu ukážu tu pravou víru, že byste měli primárně programovat. Když se tady tak rozvídnu, myslím si, že tady je mnoho programátorů. Kdo z vás umí programovat? Super, a ten zbytek jako prožijete. Ale jsem velmi nervózní, tolik žen se poslouchá věděla posled na pedagogické fakultě v Olomouci. Tak, my se tady budeme věnovat, ta první část bude o věci, která se jmenuje .NET Microframework, .NET Gadgety. Viděli jste tady to úvodní moto, prostě tohle to jsou věci, které samozřejmě můžete dělat nějaké solidní, něco s tím dělat něco solidního, si stavět z toho nějaká solidní zařízení, která dělají rozumné věci, a nebo s tím samozřejmě můžete dělat mraky blbinek a hrát si s tím, a o tom to tady spíš dneska bude. Já vám na úvod pustím část mého velmi oblíbeného seriálu. Abyste pochopili proč. Our local ISP, racing down fiber optic cable at the speed of light to San Francisco, bouncing off the satellite in geosynchronous orbit to Lisbon, Portugal, where the data packets will be handed off to submerged transatlantic cables terminating in Halifax, Nova Scotia, and transferred across the continent via microwave relays back to our ISP in the antenna receiver attached to this. Look at me, I've got goosebumps. I'll be ready on the stereo. Google the stereo. Control cars.
A o tom to je, protože prostě můžeme. Tohle je nejlepší, tam je ta základní myšlenka, protože můžeme. Tak třeba zásuvky ovládané internetem vypadají nějak takhle. Tohle to je připojit na Twitter. Když pošlete správnou Twitterovou zprávu, tak to přepíná zásuvky. Proč? Prostě protože můžeme. To vlastně, když chcete nějakou takovouhle nějaké zařízení vyrobit, tak samozřejmě máte mnoho možností. To, proč se to dělá, nebo proč to dělám já, protože pro mě vlastně hraju si, rozšiřuju si znalosti z dalších oborů. Já jsem primárně programátor, ale ve chvíli prostě spotřebuji se stavit něco a pídlo, musím se naučit třeba si co kolem elektroniky. Kamarád si teďka staví větrání chalupy, protože má chalupu, kde je údolíčku, kde je velká vlhkost, a on potřebuje větrat chalupu na základě výpočtu rostného bodu, aby se tam nekondenzovala voda. A v tu chvíli se zase musí něco naučit o tom, jak funguje rostný bod, něco o předpovědi počasí, jaké použít senzory, jak to vlastně spočítat, aby se ta chalupa opravdu větrala pouze ve chvíli, kdy to dává smysl, a nehrál si tam prostě zbytečně velký vzduch, který mu prostě bude venit v té chalupě kondenzovat. Kdo z vás ví, co je časozběrná kamera? Viděli jste určitě takové ty záběry, jak prostě se staví budova, tak a no, něco takového si taky tady máme, můžeme. Něco mám, že třeba tohle je modul, já vám pak ukážu ještě tady filmu, mám, můžu rovnou ukázat přes vizualizér. Tak tohle je modul, který mi umožní v podstatě ovládat normálně zrcadlovku, buď tím, že tam prostě sekám v nějakém čase, prostě dělám fotky, anebo samozřejmě na tohle jsem schopen napojit nějaké senzory, což tady ještě uvidíte. A třeba udělat z toho fotografickou pás. Čímž jsem hrozně týral naší kočku, které jsem potřeboval otestovat, jak kočičí kožich odráží infračervené světlo. Kočka se strašně pravá, ale nakonec jsem zjistil, že ta kočka odráží docela slušně. Ty senzory infračervené na tu kočku fakt fungují báječně. Aha. Ke všemu tomuhle, co tady dneska si budeme ukazovat, tak používám věc, která se jmenuje dotet mikroframework. Dotet mikroframework si představte, že něco jako jsou velká Windows, akorát, že celý to běží, nastane ten problém, musím to přepnout v obrazovky. Tak to uděláme jinak. Důležitý je nosit sebou dost hraček. Ale třeba bych, aby mi fungovala klávesnice. Tak, nevadí. Tak, já to tam musím dělat. Mně se. No a vlastně ten celý systém běží tady v tomhle tom. Tohle z toho čipu, to je celý počítač. Celá tohle malinkatá věc je počítač, které mi běží věc, která se jmenuje dotet mikroframework, což je něco jako, už to hodně zjednoduším, je to něco jako operační systém. Takže všechny tyhle ty různé hračky, když si tady vezmete ten výdejní automat, který máte venku na nápoje, tak tam uvnitř je někde jednočipový počítač, který to celé ovládá. Výkon tohle z toho počítače, tohle z toho jediného čipu, případně můžeme, to máme ještě v jiném provedení, tohle 100, tak myslím si, že něco takhle výkonného jste měli před 15 lety na stole ve stolním počítači. Takže samozřejmě ta technika jde obrovským způsobem dopředu a mě to umožňuje, když teda taky něco uvidíte, vlastně psát programky pro takovýhle malinkatý destičky. Celé je to v podstatě o tom, že vy sbíráte informace zvenku, máte nějaké senzory a na základě toho, jaké máte informace senzorů, tak můžete vyvolávat nějaké akce. Opakem senzor, teda čtyřata, pak je tam věc, která se jmenuje aktuátor, která něco vykonává. Rozsvítí to diodu nebo rozsvítí to lampu, jak jste viděli ve videu. Nebo to samozřejmě může dělat i něco rozumnějšího, jak to spustit větrání,
dělat fotky z foťáku a tak dále. Tak, kus číslo 2. Tohle to, ale historicky, něco jakého dělat historicky bylo relativně problematické. Protože jste museli to vědět opravdu hodně o elektronice, museli jste prostě vědět, jak to funguje vevnitř. A proto vznikl projekt, který se jmenuje .NET Gadgeteer. Dělej. Něco dneska a přišel jsem tady na nějaký klávesy. No, tak to možná vidíte ještě dneska několikrát. Takže byla vytvořena věc, která se jmenuje .NET Gadgeteer. .NET Gadgeteer je v podstatě nějaký stavebnicový systém, kde máte jednu řídící desku, uvidíte na malou chviličku, a k té řídící desce si připojujete různé moduly. Takže nemusíte v podstatě znát elektroniku a můžete se soustředit čistě na tu funkčnost toho, co chcete stavět. Já to tady zase zkusím přepnout a ukážu vám už něco postaveného. Takže to, co tady vidíte, tohleto klubko, tuhletu změť, tak je fotografická past. Tady mám řídící desku a na té řídící desce vidíte, že máte nějaké konektůrky, jsou desetipinový. Tady mám napájení, tadyhle je modul, to tady vidíte, to určitě poznáte, tohleto je modul, do kterého se vkládá. Normálně paměťová karta. Tohle je dotykový displej barevný. Tahle ta divná věc, tadyhle po straně, tak to je to právě, kvůli čemu jsem teď dal naši kočku, to je infračervený dálkoměr. Takže tu aplikaci můžu dělat tak, že ve chvíli ta kočka vstoupí do nějakého hlídaného prostoru, tak tahle ta webová kamerka udělá fotku, zobrazí se fotka na displeji a samozřejmě se ta fotografie uloží tady na SD kartu. Tak já to zkusím spustit. Já doufám, že to nevyboukne. Když dneska jsem opravdu velmi šikovný. Tak první řady. Tak tady vlastně vidíte startovací sekvenci. No, to je zhůru, mama. Že tady vlastně vidíte miny. Když to hodně zjednodušuji, v podstatě nabutoval ten operační systém. A teďka tady, když zatisknu tlačítko, tak by to mohlo udělat nějakou fotku, pokud tam není chyba. Ano, fotku to udělalo, protože to fotí tady tento světlo bílý. Musíme to tak, no. Smíjejte se. Bojíte se, co? Já taky. Tak, udělalo to krásně rozmazanou fotografii. Ale vidíte, že to fotí. No, takže tohle jakoby myšlenka toho gadgeteeru je, že si může kdokoliv sestavit nějaké jednoduché zařízení, ať už kvůli výuce, nebo kvůli tomu, že si navrhuje nějaký prototyp a na základě toho prototypu se potom to zařízení jako takové vyrábí. Takže Ono to ještě možná bude fotit, že tam běží asi časovač teďka v tuhle tu chvíli. Uvidíme, co to bude dělat. Takže o tom vlastně ten .NET Gadgeteer je opravdu primárně pro nějakou výuku, pro nějaké studium, tak, aby se mohl učit nové věci. To, co k tomu můžete připojit, závisí v podstatě na tom, jaké máte k dispozici moduly, nebo co sami umíte vyrobit.
že určitě budete znát, jakožto knihovnice a knihovníci, určitě znáte čtečku čárových kódů. Takže udělat si zařízení, kde si uživatel sejme čárový kód z knížky a ono to k té knížce dá nějaké doplňující informace, tak mi na to v podstatě stačí zase řídící deska, nějaký displej, kde ty informace budu zobrazovat, a potom modul, který tady určitě někde mám, modul, na kterém je jenom USBčko, protože z hlediska systému čtečka čárových kódů není nic jiného než klávesnice. Jo, čtečka čárových kódů se chová jako klávesnice z hlediska systému. Takže naprosto bez problémů připojím si klávesnici přes čtečku čárových kódů, si připojím přes USBčko a jsem schopen si udělat nějaký jednoduchý, označuje se tyhle ty zařízení, označuje se to jako POS, Point of Sale, nějaké jednoduché zařízení, kde si uživatel sejme čtečku, sejme čárový kód. Samozřejmě můžu to celé připojit do internetu. Takže tady má modul s ethernetovou zásuvkou. A samozřejmě šlo by to připojit přes Wi-Fi, přes GPRS nebo nějakým jiným způsobem. A zase tohle celé se chová jako počítač a já jsem schopen si vytáhnout z nějaké databáze informace k té knížce a zobrazit v tom displeji, uživatel si může rezervovat nebo něco takového. Takovýhle koncový bod postavíte nejdražší na tom ve finále, bude ta čtečka toho čárového kódu. Jo, tohle se dá postavit odhadem za 16-17 stovek, takovéhle zařízení. Takže i pro nějaké takové praktičtější věci se tohle hodí a právě ten gadgeteer je velmi vhodný na prototypování nějakých takovýchhle věcí, protože celé, když něco takového si chci navrhnout, tak to funguje velmi jednoduše. Tak a konečně budeme dělat normální činnost a to, že budeme programovat. Tohle odpojím. Sem. Čítko. A barevná dioda. Udělám něco velmi jednoduchého. Stisknu tlačítko a chci rozsvítit světýlko. Já samozřejmě jsem tu ve ovládání počítače, protože proč to dělat jednoduše. Celý ten systém je opravdu navržen pro začátečníky a pro lidi, které nemají zkušenosti s elektronikou, což je můj případ. Já teda umím sebekriticky, musím přiznat, že docela dobře umím pájet, ale teda se tak všecko, co s elektroniky umím. Jo, vím, jak vypadá dioda. Tohle je dioda svítící. No a tady vidíte, že mám tu svoji. Tady mám řídící desku. Na té řídící desce budu potřebovat napájení. To mám. Napájení. Pak jsme říkali, že chceme tlačítko, je to tak. Tlačítko. A nějaký světýlko. No a celé je to úplně blbovzdorné, že mi to tady nakreslí, jak ty drátky mám zapojit. Tak, diodu mám zapojit na 13. Tlačítko na 14. Tak, ty mám vlastně... Jsou dvě diody. Tak. No a teď už jenom... Tak, když uživatel stiskne tlačítko, nic nevidíte,
tlačítko, uživatel to tlačítko stiskne, tak se musí něco stát a stane se to, že se ta dioda rozsvítí. Tak vyberte si chcete, jakou barvičku chcete, oni stejně jsou ty barvičky zpřeházení, protože je chyba v tom systému. A dobře, tak dáme modrou, ono to podle mě bude svítit pak zeleně, ale to je. No, to čert ví. Tak, a to celé musím spojit s počítačem. Potřebuji kabel. Pustíme to. Tak, v tuhle chvíli, co se děje? To, co jsem tady vytvořil, se vezme, z toho se udělá program a ten program se spustí na desce. Aspoň v tom teda hluboce doufám. Jo, to vypadá dobře. Program started. Pojíme počítadlo. A jestli jsem někde neudělal chybu, když zmáčknu tlačítko, ať se to rozsvítí zeleně, já to říkám. Tak. Takže to je celé. Takže tohle, to, co jste teď viděli, tak je opravdu základní ukázka toho, co jde dělat i mimo ten svět počítačů. Takže jsem schopen si stavět různé takovéhle blbinky, které buď jsou to hračky, jako tady zlobidlo na kočku, anebo to můžou být už nějaké solidní věci, ovládání foťáků pro časozběrnou kameru nebo vytvoření fotopasti z regulární prostě zrcadlovky, větrání chalupy a další projekty. Tyhle ty zařízení se používají opravdu i v situaci, kdy se, řekněme, děje něco zásadního, něco velmi podobného, jako je tahle deska. Já nevím, jestli jste teďka zaregistrovali projekt, kdy studenti vypouštěli balón do výšky 30 km a fotografovali Zemi. Tak vlastně takovéhle zařízení jsou pak ovládána typicky deskou, která je velmi podobná téhle té. Tohle je deska, která je označovaná jako Arduino Lite. Arduino je vlastně jeden typ, nebo používá se také pro prototypování. Ty desky vypadají takhle a když k ním chcete něco připojit, tak se vlastně ta štosuje pomocí takzvaných shieldů. To vlastně dáváte, takhle stavíte na sebe dál a štosujete a rozšiřujete funkcionalitu té, té základní desky. Tak to byla první část. Z mé strany maličko zmatená. Díky technice. A teď se teoreticky podíváme. Tak, teď jsem zavrát, kolik já mám končit? 17.25. No tak to si krásně stihne ten kinek ještě. A ještě si tady ukážeme. V tuhle chvíli, když se podíváme, co se děje v Čechách, tak pokud vynechám svůj projekt a projekt mého kolegy, tak jeden z projektů, který využívá vlastně tyhle ty desky, konkrétně tenhle ten typ, tak je projekt B-Cube od společnosti Flevelo. To je, já nevím, jestli byl někdo z vás na Open Airu, ten Open Air festival, ježmarad, kde to bylo, minulý let, takový veliký, a je tam Chemical Brothers. Nic. Tak, prostě nějaký Open Air, to je jedno. A tam byl poprvé představen projekt B-Cube. Tam to ještě běželo na klasických minipočítačích s Linuxem. A princip toho projektu je velmi jednoduchý. Vy dostanete náramek s RFID čipem a když si jdete koupit pivko, tak si tam pípnete, udělá to beep a vy dostanete na to pivo slevu. Samozřejmě něco za něco, nic není zadarmo, takže na váš facebookový, na váš Facebook wall, kde prostě hele, Franta si tady dal pivko, super pařba, sponsor O2. A co by lidi prostě neudělali pro to, aby měli pivo 3 Kč levnější.
A když jsem tam přijel, tak se prostě se vesele pařilo. A teď jsem tam viděl ty svoje kamarády od BeatCube, jak tam chodili jak hromádky neštěstí. A obíhali ty jednotlivé body a prostě updateovali tam firmware. A ono letiště, ono to bylo na letišti, ta přistávací dráha má 2,5 kilometru. Takže dovedete si přece, jak se tam naběhali, nemohli pařit. Tak pak jsem jim vesel si ve 3 ráno prozradil sladké tajemství .NET Micro Framework, který jim v podstatě vyřešil jejich základní problém. Oni potřebovali ten software, ty nové updaty toho softwaru nasazovat vzdáleně z jednoho místa. Což třeba ten Micro Framework umí. A navíc cena toho koncového zařízení jim padla na nějaké 2-2,5 tisíce z původních 8. Jenom díky tomu, že zvolili jinou technologii, která je pro tohle z toho hodnější. Tady v Brně na nejmenované katedře nejmenované univerzity se vyvíjí robot pro chemický průzkum, což je takové docela velká potvora, která v podstatě chemici ji vypustí z nějakého prostoru. Ze svého transportéru, vlastně robot dojede na místo, kde se předpokládá to chemické zamoření, odebere vzorky a zase se ten robot vrátí. Proč se tam posílá robot, nejezdí tam s celým transportérem, protože transportér nejde vykoupat pořádně, když to robota vykoupat můžete, to prostě dáte do myčky a umejete. Tam se vlastně Micro Framework používá nikoliv pro ovládání celého toho robota, který je relativně složitý, ale používá se pro ovládání některých jeho částí, třeba z práce s kamerou, odebírání vzorků. Tam se prostě používá mikroframework. Takže relativně s tím jdou dělat zajímavé věci a díky tomu gadgetíru vlastně můžete s tím pracovat i bez znalosti elektroniky, prostě je to jenom nějaká stavebnice. Já jsem byl docela překvapen, že se tahle mikroelektronika nebo tyhle jednočipové počítáčky, že se to používá třeba asi v umění. Takže jsou různé, viděl jsem projekty různých uměleckých instalací. Škoda, že tady už není Pepa Šlerka, protože on vede ten předmět, kde prostě z nějaké filozofické fakulty v Praze právě stavili nějaké takové, ne robotky, ale nějaké jednoduché instalace a jmenovalo se to, ta instalace se jmenovala strž vidličku do zásuvky. Jo, koho z vás by napadlo vzít vidličku a takový vohnout ty přední, ty dva vnitřní hroty a píchnout to do zásuvky, že? Já jsem to udělal dvěma hřebíky a tím s vyrákem. No, taky jo. Tak to samozřejmě tohle, nebylo to připojené na 220, ale vlastně to vložení vidličky do zásuvky vyvolalo nějakou akci, která, prostě něco se tam pak dělo, a to bylo vlastně ovládání jakýmhle jednočipovým počítačem. Takže je to využívat i tam, kde by mě to teda osobně moc nenapadlo. Tak, další věc, za kterou se podíváme, tak je, si pojíme něco o Kinectu. Prezentace. Viděli jste všichni Kinect už? Ne? Tak Kinect, za chvíli vidíte, je zařízení, které slouží primárně, nebo to, čemu to bylo primárně vymyšleno, tak je ovládání počítačových her, nebo respektive her na herní konzoli Xbox. Tohle je klasický herní ovladač. Já ho tadyhle mám. Ono, když to spočítáte, tak těch tlačítek, nebo těch různých tlačítek, samozřejmě ty tlačítka, ten left stick, right stick a differential pad, tak ty jsou čtyřsměrový, left stick a right stick ještě můžete mačkat, takže tam máte vlastně jako pátou funkci na tom. A když to spočítáte, tak se doberete nějakých 27 funkcí dohromady. A tohle to může být pro určité skupiny lidí obrovský problém s něčím takovýmhle manipulovat. Jaké ty skupiny jsou? Kdo si myslíte, že má problém? Velké problémy s takovýmhle ovladačem. Tak kdo si nejvíc hraje? Děti. Já mám dvě dcery a tohle z toho dát do ruky tříletýmu dítěti je naprosto nemožný. Je to těžký, má ty ručičky malý a hlavně jemná motorika u takhle malých dětí je prostě špatná zatím. Jo, oni nejsou schopní tady něco dělat a tam se dívat. Oni prostě potřebují si koukat na ty ručičky, kde prostě mají ty prstíky.
Dalším problémem, nebo další problematickou skupinou, jsou samozřejmě lidi s různým postižením motorických funkcí a staří lidé. Jo, a jestli jste viděli, jak vypadá ruka s reumatickýma kloubama, tak prostě tyhle lidi prostě s tím nemůžou, s takovýmhle zařízením, prostě z principu věci nemůžou pracovat. Aby se samozřejmě ten herní svět, a nejen herní svět, budu o tom mluvit za chviličku, nějakým způsobem přiblížil větší skupině lidí, tak bylo vymyšleno zařízení, které se jmenuje Kinect. A je to to, co vidíte teďka tady před sebou. Takže Kinect je vlastně primárně, nebo historicky, to byl herní ovladač, pomocí kterého se ovládají různé jednoduché hry. A jsou to hry typu, že po vás někdo hází míč a vy ten míč chytáte, protože vy nepotřebujete nic držet v ruce. Tam je, jsou nějaké kamery vevnitř, já se k tomu za chviličku dostanu. A vlastně ten herní ovladač snímá vaše tělo a díky nějaké pokročilé algoritmizaci je to schopné rozpoznat na vašem těle nějaké body a podle toho vlastně to zařízení ví, co děláte, jak se hýbete a v jaké jste poloze. A podle toho vy vlastně ovládáte potom tu hru. Tak co je vevnitř? Vevnitř jsou dvě infračervené kamery. Ty infračervené kamery vás samozřejmě snímají nějakým infračerveném spektru, ale hlavně se chovají jako dálkoměr. Takže pomocí těchto infračervených kamer prostě víte, jak je co daleko, jak je ta osoba daleko. A potom je tam normální RGB kamera, to znamená normální barevná kamera. A vlastně kombinací informací z těch dvou infračervených kamer a z té jedné normální kamery, to zařízení prostě je schopno díky nějakému algoritmu určit na vašem těle, kde máte velké klouby. V podstatě to zařízení vás rozpadne na takzvanou animatronickou loutku. Tedy z hlediska toho Kinectu ten člověk je prostě několik bodů v prostoru a ten Kinect je schopen vlastně snímat ten pohyb, dopočítávat prostě, kde jste, co děláte, jak vypadáte a podle toho vy potom ovládáte tu konkrétní hru. Kromě toho je tam v tom Kinectu ještě posouváváno, jsou posouvávány mikrofony, je tam čtveřice mikrofonů, takže jste schopni, nebo to zařízení je zase schopno rozpoznat, kdo mluví, nebo z které odkud přichází zvuk a zároveň, když ví odkud je zvuk, tak zároveň ví, jestli v tom místě někdo stojí, nebo někdo nestojí. Třeba jste schopni v těch hrách dávat i hlasové povely, takže nejen, že ty tam nějak chaoticky se zmítáte před Kinectem, tak jste ještě schopni vlastně ten Kinect je schopen rozpoznat, kdo z těch hráčů mluví. A v tuto chvíli celé to zařízení je schopné pracovat maximálně s dvěma hráči. Ten důvod je ten, že vlastně je, jakoby to omezení, které tady je, je v podstatě vzdálenost, na kterou ten Kinect je schopen vidět. Ten Kinect vidí do nějakých 4 metrů. Od 80 cm do 4 metrů. Když jsme si tohle pořídili domů, tak stejně jako většina mých kolegů, v podstatě jsme museli začít tím, že jsme přestavili obejváky. Jo, aby tam bylo dostatek místa na hraní. Že starý gauč pryč, nové je, že jo, prostě člověk to nutně potřebuje. A v té vzdálenosti těch 4 metrů, to v podstatě vidí nějaký prostor, na šířku řekněme plus minus 3 metry, je ten zorný úhel. A to je tak akorát, aby se tam vešli dva hráči. Ve chvíli, kdy tam těch hráčů bylo víc, tak se potlučou a děti se perou u toho, je to hrozný někdy. Nová verze, která byla uvolněna relativně nedávno, bohužel není dostupná v České republice, prodává se asi jenom na 10 trzích. Bohužel ne u nás, tak je Kinect for Windows. Tohle je to, co vidíte, Kinect for Xbox 360. Xbox je herní konzole. Kinect for Windows je zařízení, které v podstatě vypadá identicky jak tohle, ale je to novější generace, je primárně určená pro jde připojit pouze k PCčku, nejde připojit k Xboxu. A ten největší rozdíl, který tam je, je právě zorný úhel a vzdálenost, na kterou ten Kinect je schopen pracovat. U té novější verze je to od 30 cm do 6 metrů.
Těch 6 metrů není tak zajímavých. V podstatě zajímavější je těch 30 cm. Proč? No protože vy už si ho můžete dát normálně na monitor, k normálnímu PCčku a vlastně tím Kinectem začít ovládat prostě PCčko. Čtu si noviny, no tak nemusím nikde na nic chmatat, tak prostě jenom občas máchnu rukou, že chci otočit stránku. Jo, používá se to pro ovládání PowerPointových prezentací. Takže abych nemusel mít jako ten klikr na přetáčení prezentace, tak zase jsem schopen nějakým gestem ovládat třeba tu prezentaci. Teoreticky by ten Kinect for Windows měl zvládat až 6 lidí. Tam samozřejmě se pak už naráží, v takovém množství se naráží na výpočetní výkon, protože dopočítat tu animatronickou loutku pro víc lidí, než jsou dva, už je výpočetně relativně náročný. Takže jsme si řekli, že ten Kinect je určen pro hraní her, nebo na to byl původně, respektive na to hraní her byl původně vymyšlen. Když ten Kinect byl uvolněn na trh, tak se zjistilo, že jde taky připojit samozřejmě k normálnímu PCčku. A ve státech vypsali soutěž, kdo první hackne komunikační protokol toho Kinectu. Podařilo se to a jednomu studentovi se to podařilo za 24 hodin a byly uvolněny vlastně ovladače, že jste mohli najednou na PCčku začít programovat a využívat Kinect na PCčku. Ze začátku se k tomu naše společnost stavěla neúplně kladně. Nelíbilo se nám to. Nevím, jestli tam proběhly nějaký tahanice s právníkama, ale nakonec nás v podstatě ta komunita donutila, aby i my, aby jsme teda řekli dobře, dělejte si s tím, co chcete v podstatě. A my jsme sami uvolnili nakonec po nějakém nátlaku vlastní ovladače, takže v tuto chvíli můžete buď používat open sourceové ovladače pro práci s Kinectem na PCčku, anebo jako oficiální ovladače od Microsoftu. Ten největší rozdíl mezi těma neoficiálníma a těma oficiálníma ovladačema je v podstatě v rychlosti rozpoznání osoby, která právě přijde před Kinect. Ty naše ovladače vlezete před Kinect a ten systém vás okamžitě vidí, kdežto u těch open sourceových, u toho Nugui, nebo jak se to jmenuje, tak tam se vlastně ten člověk musí nejdříve skalibrovat, to znamená postavit se do nějakých předem daných pozic, aby ho ten systém byl schopen rozpoznat, ale pak už se víceméně se to chová identicky. Jaké je využití Kinectu na PCčku, nebo proč Kinect připojovat k PCčku? Překvapivě se to nepoužívá vůbec na hry. Takže na PCčku nevím o tom, že by někdo vyvíjel pro PCčko hru ovládanou Kinectem. Spíš se to zase začalo používat v úplně jiných oborech, jedním z nich je opět umění. Takže Michala Buchtová z N77 společnosti, tak ty dělali, mají třeba projekt, jmenuje se to Memorial Holocaustu. Je zase nějaká instalace v nějaké galerii, kde je bysta staré paní, která přežila Osvětim, a když vy tam přijdete, tak ten Kinect vlastně zjistí, že se tam někdo pohybuje a spustí se videomapping na bystu té paní a ta paní vypráví ten svůj příběh, prostě jak se dostala do koncentráku, co se tam stalo, jak to, prostě co se dělo a tak dále. Takže se to používá v umění. Další, kde se začal Kinect využívat a jsou na to docela zajímavé české projekty, tak je zdravotnictví. Díky tomu, že ten Kinect je schopen snímat vaši polohu a je schopen snímat v podstatě s centimetrovou přesností, opravdu extrémně přesný to zařízení je, samozřejmě v těch svých mezích, tak se začaly dělat projekty pro rehabilitace. Jestliže je někdo po úraze, potřebuje rehabilitovat, tak aby nemusel pořád docházet na to rehabilitační pracoviště, tak se v podstatě naučí, jak má rehabilitovat. Ten Kinect ho v podstatě hlídá, jestli dává třeba skončetinu do správné polohy a je samozřejmě schopen sbírat informace a ten doktor ví, jestli ta rehabilitace vede nebo nevede správným směrem, jestli se prostě zvyšuje pohyblivost toho kloubu po úraze, protože on ví, že v nějakém čase by mělo dojít k nějakému posunutí. Další, kde se začal Kinect využívat,
je tady na to jeden projekt přímo tady v Brně, tak je použití Kinectu pro ovládání něčeho, kde by byl problém použít jiný typ ovládání. To jsou třeba situace, kdy potřebujete ovládat nějaké zařízení a to zařízení je v prostoru, který je nějakým způsobem problematický. Operační sál. Víte, jak vypadají klávesnice pro operační sály? Viděli jste to někdo? Je to úplně normální klávesnice zabalená do igelitu. Nejsou klávesnice, které byste mohli sterilizovat. Jo. Strčit klávesnici do sterilizátoru prostě nejde. Prostě nejsou takový. Nebo respektive určitě to jde vyrobit, ale bylo by to extrémně drahý zbytečně. Je se normálně dává klávesnice do igelitu. To samý myši. Kinect můžu dát mimo. Ten Kinect vás je schopen rozpoznat i přes sklo vidí. Takže já jsem schopen vlastně dát ten ovladač mimo ten problematický prostor. Další problémy, které můžete mít, jsou extrémně špinavé provozy. Jo, vysoká prašnost. No, nějaké agresivní prostředí. Zase ten Kinect můžu dát mimo. Projekt, který využívá Kinect pro ovládání 3D map, vznikl na Univerzitě obrany tady v Brně. A tam řešili problém mají stereoskopické mapy, které jsou určeny pro taktické plánování pohybu vojsk po nějakém bojišti nebo při nějaké záchranné operaci. A představte si, že ten člověk má na sobě 3D brýle, má před sebou tu stereo projekci a určitě jste, byli jste ve 3D kině, určitě jste to někdo zažil, to vypadá 3D kino, tak vy jste relativně vás to vtáhne do toho děje, prostě vtáhne vás to do toho obrazu. A vlastně zjistili při testování, že ten operátor, který má manipulovat s tou mapou, on není schopen přeostřovat na klávesnici a myš, prostě kouknu, teď prostě něco dělám zvyšší. Prostě nejsou ty lidi to schopní, respektive museli se to velmi dlouho učit. To, co chtěli původně použít, tak byl průmyslový 3D skener. To ten stol, v podstatě ten Kinect, je v podstatě 3D skener. Nebo dá se na to použít, ještě se k tomu dostal. Průmyslový 3D skener v takovéto kvalitě stojí řádově stovky tisíc. Tohle to stojí 4 000. Takže nakonec se ukázalo, že to je pro ně to nejvhodnější řešení využít prostě Kinect pro ovládání pohybu ve 3D mapě. Ten člověk, který s ním chce pracovat, jestliže podle toho, jak se chcete v té mapě pohybovat, tak čistě jenom dělá úkroky dopředu, dozadu, výšku nad terénem řídí jednou rukou, případně je schopen ukázat na té mapě na místo, kam se chce dostat a ten systém to vyhodnotí a vlastně jakoby dolétne na to místo na té mapě, kam ukázal. Další, o čem jsem tady, co jsem naznačil, je využití Kinectu jako 3D skeneru. Do zásady byl na přednášce Pepi Průši s 3D tiskárnama. Výborně. Pepa pak ve 2 ráno vyšel z hospody, tak tisknul ve vlaku, takže se na něj průvodčí díval dost zvláštně. Ukazoval vám Pepa bisty, jak tiskne. Ten model na tu bistu se dá dělat Kinectem, no používá se proto Kinect. Jakhle si vojedete hlavu Kinectem, Pepa vám jíma vytiskne. S tím souvisí ještě další použití, a to je robotika. Největší problémy současné robotiky, nebo respektive mobilní robotiky, je naučit toho robota, aby se byl schopen autonomně pohybovat v nějakém prostředí, které dopředu nezná. Dělá se na to plno projektů, určitě tady v Brně na nějaký kybernetice, určitě nějaké projekty jsou, já znám projekty, které se dělají v Praze a v Plzni. A ten Kinect se používá v podstatě jako 3D skener, kdy to je základní senzor robota, který je schopen, když vjede do nějaké místnosti, tak si ji proměří a ve chvíli mu řeknete, že má někam se dostat, tak on tím, že je sám schopen si udělat 3D model té místnosti, no tak prostě on ten robot už je tam proto schopen nějakým způsobem dojet. Proto se právě také historicky používaly 3D skenery průmyslové,
Ale zase to je zařízení, které má zbytečně velkou přesnost, zbytečně velký dosah a hlavně stojí naprosto astronomické, to si naprosto astronomickou částku. Jedno z prvních použití Kinectu v robotice bylo na univerzitě v Berkeley, kde si vyrobili quadroptéru, to je vrtulník, který má 4 vrtule, nebo vypadá to vrtulník, má to 4 vrtule, je to relativně stabilní. Na to posadili Kinect a tohle z toho zařízení bylo schopné lítat po budově a samozřejmě vědělo, kde je, umělo se vrátit, protože jinak tyhle ty věci se řeší tak, že ten chudák robot musí mít nějaký vnější podpůrný systém, který mu poskytuje informaci o tom, kde se nalézá. Znáčná ta místnost musí být osazena kamerama a ty kamery vyhodnocují polohu daného robota a dávají mu informaci o tom, kde vlastně s použitím tohohle a právě snaha, aby tyhle ty systémy, prostě ten robot, ty vnější systémy, ten robot prostě nemusel mít. A na to, to byl vlastně ten hybný motor, proč jsem udělal open sourceový ovladač, proč se začalo řešit, jak ten Kinect komunikuje s PCčkem, právě byla robotika. Že se to ukázalo, že tohle je nejlevnější 3D skener, který máte v tuhle chvíli na trhu. A jeho přesnost je pro tu mobilní robotiku naprosto dostačující. Teď tam nepotřebujete mít milimetrovou přesnost, jako mají ty, nebo lepší přesnost, jako mají ty velký průmyslový skenery. Co se týče těch mikrofonů, tam bohužel v tuhle tu chvíli jsme trošku znevýhodněni. Samozřejmě vy tom, nebo ten programátor ty mikrofony může využívat, ale jakoby nemůže to snadno používat pro zadávání nějakých hlasových příkazů. V současné době bohužel je podpora pro rozpoznávání jazyků, mluvených jazyků, primárně zaměřená na jazyky výrazně rozšířenější než je čeština. Takže třeba není problém udělat aplikaci, abyste přes ten Kinect, protože to má tam to pole, ty mikrofony jsou kvalitní, jsou tam 4. Tak není problém udělat aplikaci, která bude reagovat na příkazy typu up, down, left, right, next slide, nebo něco takového pro nějaké hlasové povely. Bohužel tohle nefunguje v tuto chvíli pro češtinu. Že čeština není podporovaný jazyk pro rozpoznávání řeči na úrovni toho, aby to prostě opravdu zjistilo, co ten člověk řekl za slovo fyzicky. Zase na to rozpoznávání řeči je plno projektů v České republice. Dva velmi úspěšné projekty jsou tady. Z VUTčka, jeden ten projekt se zabývá přepisem, vlastně titulkováním videí, takže dáte jim video, oni vám ho projedou a dostanete textový přepis toho videa. A druhý projekt, který je tady, který může tohle z toho využívat, tak je projekt, který je primárně určen na identifikaci osob na základě hlasu. Používá se to na telefonních ústřednách, kdy vy jste schopni, kdy vám pak ten systém té telefonní ústředny řekne, že volá Franta Vomáčka a jedno z jakého volá čísla, prostě na základě analýzy hlasu. A tyhle ty projekty využívá třeba z policie a záchranné složky, protože ten systém je vám schopen říct, jestli volá chlap, ženská, přibližně jakého je věku, z jaké je jazykové rodiny, a je vám to schopný třeba říct, jestli ten člověk je nebo není ve stresu a na základě toho třeba ta policie potom může reagovat nějak jinak, než kdyby tyhle ty informace prostě o tom volajícím neměla. Takže to je využití mikrofonů. A tím jsme se dostali víceméně nakonec. My připravíme vedle Kinect, abyste se to mohli, se tam nějak prostřídat, abyste se mohli podívat, jak ty hry třeba na tom Kinectu vůbec vypadají a jak se to celé chová. A je prostor pro vaše dotazy. Chcete se něco zeptat? Nějaký dotaz? Všichni o něm měli úžasem. Výborně. Tak můžeme, ano. Kinect. Ten stojí, Kinect je nějaký necelý 4000, stojí ten samostatný senzor. Jo. Vlastně vy můžete ten senzor koupit samostatně. A pak vlastně tam máte redukci pro připojení k normálnímu PC. Tam není USB konektor na něm, protože USB nedává dostatečný proud. Normální USB vám dává 0,5 ampéru, jsou takzvaný power USB, kde máte až 1 ampér, ale to je prostě málo. Ono je to, tam ty kamery docela žerou, ono zjistíte, že to je třeba aktivně chlazený, jo, že tam opravdu běží ventilátor. Další věc, o které jsem nemluvil a co jsem zapomněl, ten Kinect má ještě v sobě servo, pro naklápění celého senzoru, nikoli pro natáčení, ale jenom naklápění. Protože když ho zapnete, tak on první co udělá, že si v podstatě proměří místnost.
a nastaví se do nějaký optimální polohy, tak aby toho viděl jakoby co nejvíc. Jestli někdo si tohle co třeba pak někdy pořídíte, tak malý trik, jak mít menší obývák a přesto s tím moc blbnout, tak je dát ten Kinect nahoru někam. Nedávat ho třeba pod televizi, ale dát ho na televizi, protože on pak jakoby z té výšky vidí lépe. Jo, opravdu to něco funguje, takže my jsme museli obývák přestavit nemoc. No. No, kolegové, někteří z toho byli špatný, že zjistili, že mají malý obývák, jako typický, když máte obývák, že ho naleža to, tak pak to přestavovali, jako by tam prostě celý posunuli o 90, co by člověk neudělal pro to, aby si mohl hrát. Ještě otázka nějaká?